bubny Daniel Šura, basa Aleš Mare, pěvák Tomáš Kolinger, já se jmenuji Petr Henning, hraju na kytaru. Kapela vznikla asi tak před rokem a půl. Vznikla na základě víceméně náhod, na základě inzerátů a na základě známosti z marketu Početovou melodii. Tak se kapela byla dohromady. Postupně se seznámila s producentem Dodležalem, který zase nás dostal do firmy Tommy Records a už dál to šlo po másle. No, po másle. Natočila se deska a teď jdeme. Dneska se jmenuje Víra v ruce, protože vycházela zrovna v době, kdy prostě aspoň nám připadalo, že spousta umělců se prostě angažuje do takového toho stylu, že náboženství a tak dále. Takže nám připadalo, že by bylo třeba taky poslat desku směrem, kde existuje taková ta normálnost textu, kde prostě divákovi je třeba sdělit jenom to nejdůležitější, co je třeba. No a proto se to jmenuje Víra v ruce, protože si myslíme, že kdo věří v ruce, tak má všechno. Věří v ruce, věří v sebe a ve všechno, co je podstatné. Písničky jako takový obvykle nosíme tady my dva s Petrem. To je jako takový ten pilíř, taková ta podstata věci. No a pak, co se týká angažmá, tak už pracujeme celá kapela dohromady. Obalujete rytmika a tak dále. Prostě jen z toho uděláme písničku. Sala, to z tebe, sala.
navštěvil jsem na koncertech zatím Death. Není to žádná velká sláva, ale chodí prostě lidi tak nějak, kolik je potřeba, zajímají se o to, poslouchají muziku, odpovídají jasně, reagují. Tak na prvním místě v žebříčku hodnoty myslím, že je to, že jsme vydrželi pospolu. A že si vzájemně nijak nevadíme, myslím si, že držíme ještě hodně dlouho, což považuji pro budoucnost jedině za dobrou. Další, další věc je to, že John Dovany jako takový jsme si utvořili svůj mikrosvět, jako, a to je skvělé. Který funguje, je to vztah čtyř lidí, kteří prostě fungují na rovnocenné bázi a rozumíme si nádherně. A nebojíme super. Se už vzájemně o to, že bychom někdo někam chtěli odejít, hrát jinam nebo tak nějak. Prostě kompakt. Je to v tom jsme se našli. Stačí jen fouknout.